Rada seniorů České republiky uspořádala pod záštitou předsedy Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky 12. prosince 2013 konferenci na téma Dočkáme se vládní strategie pro zdraví seniorů. Konference se zúčastnili odborníci ze zdravotnictví a zástupci parlamentních stran, kteří představili programové body v oblasti zdravotnictví zaměřené zejména na seniory. Své příspěvky přednesli doktor Zdeněk Pernes, předseda Rady seniorů České republiky, profesor doktor inženýr Petr Fiala, místopředseda a ekonomický expert Asociace českých a moravských nemocnic, inženýr Luděk Čermák, vedoucí ekonomů klinik v Pražské všeobecné fakultní nemocnice a docentka doktorka Iva Holmerová, zakládající předsedkyně České Alzheimerovské společnosti, předsedkyně České gerontologické a geriatrické společnosti. Témata se týkala dostupnosti zdravotní péče pro seniory, spotřebitelských výdajů seniorů na zdravotní péči, financování zdravotnictví a zajištění prevence v seniorském věku. Blíže nám konferenci přiblíží předseda Rady seniorů dr. Zdeněk Pernes. Poslanecká sněmovna ve spolupráci s Radou seniorů České republiky, která je iniciátorem této konference, svolala reprezentativní konferenci odborníků i představitelů seniorských organizací proto, aby jsme přesvědčili novou vládu a nový parlament, aby přijali nějakou dlouhodobou strategii zdravého stárnutí. A jde nám o to, abychom nastartovali tenhle proces, abychom otevřeli diskuzi, protože tato koncepce zdravého stárnutí ve své podobě, která by byla neměnná a kterou by podpořili i nejenom tato vláda v tomhle období, ale i za 4 roky další, aby fungovala a aby v podstatě reagovala na zvyšující se důchodový věk. Protože v českém státě se každým rokem prodlužuje důchodový věk o 2 měsíce u mužů a 4 měsíce u žen a v roce 2035 má dosáhnout 67 let a pak se dále prodlužovat a tomu neodpovídá zdravotní stav populace. A k tomu slouží tato konference, aby nastartovaly ty procesy, aby se přijala národní strategie zdravého stárnutí. A to příslušnými ministerstvy, pojišťovnami a všemi subjekty, kteří za to zodpovídají. Na závěr bylo předloženo memorandum za dostupnost zdravotní péče seniorům, v kterém Rada seniorů České republiky předkládá požadavky na vládní strategii pro zajištění zdravého stárnutí populace v 10 bodech.